Jenom se zeptám, co tady děti budou tvořit? My tady děláme takový krásný kytičky z lízáte. Ty děti si to krásně vymalují, pak udělají mašličku a můžou si odnést takovou sladkou hodinu. A je vždycky samozřejmě zdarma. Všecko zdarma. Tak, ty už musíš posoudit, jsou děti šikovné nebo? Podívej na někdo krásný den. No, jsou šikovní. Jsou šikovní, samozřejmě, takže milí rodiče, berte své nejmenší na pracoviště. Tak a co se naučí děti tady? Tady se děti naučí dělat andílka pro maminky, na přívěšek nebo na řetízek. A můžou si udělat přívěšek se znakem sovičky, která prezentuje školu a můžou to zase mít na aktovku, na přívěšek, jako dárek. Já lepidlo a tu rovnou stranu na třeba si lepidlo. A já jsem udaž měla takový dávnový. Protože budu mluvit na nemyslíte, že pánom jste hodil, že opravdu přijdu a zase mi to zopakujete, tak abychom informovali všechny příchozy. Tak a kdo bude mluvit tady, co v této výničce? Dobrý den, zdravím Tak, pojďme si nám přijet. Na pracovišti, co budou vytvářet děti zde? Děti jakýkoliv věk, od maličkáru, mým kreslit si do ruky a škol. A teď si to držte. Já myslím, že nejvící můžou také tady pomoct pro rodiče. Takže určitě vemte děti na všechny stánky, všechny pracoviště. No a teď jsme u posledního stánku, takže co budeme vytvářet zde? Co vytváříme tady? My tady vytváříme smajlíky s balónkem v kuse. Takže nezapomeňte na všichni, je to sámek samozřejmě všichni vytvořit. Na dva úsníky, ano, a přes tady to rýže, jo, takže kudrna ti už budeš sama, jo? Samozřejmě nealkoholické nápoje, no a potom rodiče nezapomeňte svým nejmenším koupit něco. Co se stalo?
extrémně bohatý program, který se přidali bude se tady zpívat, takže to všechno až během dne. Tak já už tady mám přímo pana Sadila, takže na co je pozven dneska? Všechny zdravím, vítejte tady. Je to dílna cirkusová pro celou rodinu, takže určitě i mamka, taťka, babička, děda, klidně přijďte vyzkoušet. Tak a co si budu moct vyzkoušet? Na tohle asi to dítě nepoleze. Samozřejmě jednokolky jsou i pro dospělé, ale i pro děti. Mám zkušenost. Já bych se chtěla modrou. Já třeba modrou. A kdo chce říct nám, jak se to vyjde? A já. Bráně. Už já. Počkej, až do kresky. Je moje mamka už je u brány. Tak co mají děti dělat? Nakreslit cokoliv? Srdíčka se ti povedlo, no to je dobrý, než to. Tak, dobrý, a tady máš kabíčku. Nemám marazitku, má. Co? Má to. Teďka já. Tak pojď. Teďka pak pomáhne. Co pak si nemaloval? Smajlíka. Máš papír, nemáš? Nemáš. Tady máš. A já. Jedu za paní vzapitý. Pojď za mnou, pojď. Teď je tady obhajitel, jo? Pojď. Vy to dále, tohle slyšíte, ne? Šup nebo slouka. No, ty zrovna. Musíš mi říkat. Jo, jo. To čichlo, aby tě neslyšíte. Kdyby skládlo do tři dne? No, dobře. A teď tady vedle. To je Jindra. Vrání s tebou. Vlastně mě toho pojímačí, že? A tady vedle. Tam kluka tady poslouchám. No, šikovnej, na poprvé. Všechno by hodně zajímá. Šup, čepni, budeš říkat, co v tom je, jo? Aniž by se spodíval. Bože. Napravené. Kamen. Nebo slouchej, Emčo. Já jsem ti to vzala. Nevíte, kdy bude tři nebo? Tak, Emi, ne, tady my jsme byli kuří. Pojďte sem. Šeptej. Neválejte, pojďte se. Nebáš. Já myslím, že ty to nepoznáš, ale ty to pozná. Tak, dobrý den, kolik máš roku? 12. Tak ty bys měl poznat všechny ty. Ale zamyslel jsem se. Zkusíš?
zkus nějaké. To se podívat, co poznáš. To je pampeliška. To je připomíná vlčí má. No to je vlčí má, taky dobře. To je fialka. To je petrlík. Jasně. To by mělo být kopřiva. Je to kopřiva? Já tam tu kytku vidím prvně. Takže když ji otočíš, tak zvoní. Jo, ten zvonek. Jasné, poznal jsi. Podívej se, úplně všechny, ani o tom nevěděl, že? No šikovný, super. Ty se v té škole opravdu součíte. Ne, opravdu, oni fakt normálně, jo? Super, šikovný. Oni první přijde tak. A když si myslíš, že správná odpověď, tak písmenko napíšeš k tomu číslu, jo? Už tu máš? Máš, dobře. Ze školy. Jsem taková. Takže to je Santa Claus. Nejlepší odpověď Uriáš a Petr, že jo? Poslední. K nám k pódiu, kde vyhlásíme výtvarnou soutěž na téma Naše rodina. Jak jsem se před malou chvíli dozvěděl, tak všechny školy, které jsou v Lipníku, se zúčastnily této soutěže a tady máme proto výsledky všech žáků. No a my budeme za malou chvíli vyhlašovat. Takže ředitelé zdejší školy, pojďte sem za mnou. Já vás tady vítám, dobrý den. Tak, já jsem říkal, že tuto akci má na starosti spolek rodičů, přátel školy, přímo Osecká vaší školy, takže co na úvod? Já na úvod jsem akorát byl vlastně požádaný, že bych měl vyhlásit tady tu soutěž. A přemýšlel jsem, jakým způsobem to vyhlašování bude probíhat. Napadla mě myšlenka, že nevím, jestli jsem kompetentní vůbec tady k tomu, protože myslím si, že tady klub rodičů udělal takový kus práce, že by to mohl být někdo z klubu rodičů, nicméně s touto výzvou, řekněme se, nějakým způsobem poperu a myslím si, že to bude velmi zajímavé, protože když jsem viděl a procházel jsem ty díla dětí a žáků, tak obzvláště u těch menších teda si myslím, že svou rodinu velmi dobře znají. Viděl jsem tam hlavonožce a podobně, takže myslím si, že to jsou opravdu krásné obrázky. Tak, pan ředitel se ptal, jestli je dost kompetentní. Kdyby to byl Luděk Sobota, ten by řekl, Čevojše, podívejte se, jste kompetentní akorát. Kdo jiný než ředitel, Čevojče? Máte to na starost. Takže na třetím místě, kategorie 2 se zúčastnil a je na třetím místě kdo? Veronika Bláhová z 1. A základní škola Osecká. Takže veliký potlesk a cenu od pana ředitele. Tak, jenom nám prozrať, co jsi malovala? Malovala jsem rodinu. To jsme nečekali v této soutěži, která se jmenuje Naše rodina. Tak koho jsi namalovala všechno? Mámku, taťku a mojeho bráchu. Tak, bezradný. Takže ještě jednou potlesk, ještě že vás nebylo 12. To bychom tu byli dlouho. Takže běž za mamkou. No a poprosím pana ředitele, aby přečetl, kdo skončil na druhém místě. A je to Patricie Žeravíková, 4. A opět základní škola Osecká. Takže druhé místo. Takže i tebe se zeptám, kolik máš roku? 9. Co ty jsi malovala pod názvem Naše rodina? Taťku, mámku, bráchu a našeho pejska. Jak se jmenuje pejsek? Ajka. Tak, aspoň nějaká změna. Dobře, děkuji, běž za mamkou, my ti gratulujeme. Ještě jednou velký potlesk, no a v druhé kategorii, pojďte za mnou, pane ředitel, nebojte se. Jak dlouho jste ředitel? Chviličku. Já jsem chodil na Ozeckou. A to si nepamatuješ. Já přemýšlím, jestli jsme se mohli potkat. Možná, když jsem byl v devíce a vy ve školce, no.
Dobře, takže první místo v druhé kategorii vyhrává kdo? Já bych se podíval, dovolení. První místo vyhrává Natálie Zbružová, třetí třída, základní škola a mateřská škola Sluníčko, Lipník nad Bečkou. Takže Sluníčko, první místo. Já jsem říkal, že všechny. Samozřejmě potlesk, fanfára, cena. Takže i tebe se zeptám, s kým seš tady? S babičkou a ze sestřenicí. Tak a ty jsi malovala koho ještě? Už jsme tam měli tatínka, maminku, pejska a co ty jsi tam dala navíc? Nikoho. Ona to podepsala. Dobře, takže děkujeme, první místo, velký potlesk. Natálie Zbružová ze Sluníčka, běž za babičkou, pozdravuji a ti koupí nějaké perníkové srdce, jak máš vzpomínku na dnešní den. Tak, pane řediteli, co nového u vás ve škole? Já jsem říkal, že toto všechno pořádáte. Co se změnilo teď třeba za posledních 5 let na vaší škole? Já bych teda chtěl hlavně zmínit, že tento týden se změnilo počasí dneska. To mě těší nejvíc. Nejen na vaší škole, i nad druhou školou, i nad Sluníčkem, všude se změnilo počasí, ale ono už je to dílce, jsem chodil do té školy, když to řeknou, v čem jste lepší, proč chodit k vám do školy? Máme prvňáky, proč zrovna k vám? Tak já hlavně si myslím, že tady kvůli té akci, že jsme schopni se potkat taky mimo školu a bavit se spolu jako normální lidi. Já myslím, že to stačí. Dobře, děkuji, já vám nebudu zbytečně trápit, pana ředitele. Tak a budeme vyhlašovat kategorii číslo 1. Takže pane řediteli, na třetím místě v kategorii číslo 1. Denisa Michálková, mateřská škola Zahradní. Denisa Michálková, jestli je tady, pojďte sem za námi. Pokud tu není, všechno propadá ve prospěch moderátora, to jsem vám zapomněl říct. To není tak důležité, ale mě to vždycky potěší. Takže pokud tu není, samozřejmě my to předáme. Takže na druhém místě. Druhé místo, Barbora Kotková, mateřská škola Zahradní. Barbora Kotková. On je taky hokej v Bratislavě, víte, a u televize, takže je možné, že Barbora se dívá na hokej. Dobrá, takže není. To samozřejmě na prvním místě v kategorii 1 vyhrál kdo? Petr Čech, mateřská škola na Zelince. Petr Čech. Tak Petře, není tvůj teďka fotbalista? Ne. Ne, co dělá teďka? Je voják. No tak to je podobný. Dobře, co ty jsi namaloval? Rodinu. To je překvapí. Čekali jste někdo něco jiného? Já ne, je to naše rodina. A máte to taky pejska? Ne. Tak co si tam namaloval? Tačku, mámku, bráchu, sebe a bráchu. Ještě že ne celou armádu, to by fakt asi papír nestačil. Dobře, takže děkuji Petře. Veliký potlesk pro tebe ještě jednou. Já poděkuji panu ředitelovi, děkuji mockrát za vyhlášení těchto výsledků. No a teď už poprosím Zuzanu Kovářovou, ta má na starosti zpěv a za malou chvíli vystoupí sborový zpěv základní škola Osecká. Takže přivítejte velkým potleskem. Takhle to začíná, superstar, to pokračuje, no a samozřejmě potom velká pódia. Takže já poprosím našeho zvukaře, dnes nám to tady zvučí Pavel Humplík, takže seřídíme mikrofony, ono je to strašně důležité. Musíme, paní Zuzana, pojďte za mnou. Ona chtěla, abych s ním vzal rozhovor. Tak, já jsem říkal sborový zpěv základní škola. Jak dlouho učíte tyto žáky? Od září. Takže žádná dlouhá praxe. Od září se naučili to, co teď předvedou. Naučili se toho celkem 22 písniček a je to jich. Takže každý jedno, jo? Jich je 22? Je 22 dětí, ale umí všichni 22 písniček. Tak to je perfektní. Takže co uslyšíme? Dneska uslyšíme 3 písničky. Jedna písnička je Zvonky, potom Duše v peří a Na vzduchu. Protože se to dneska hodí. Hodí, určitě. Takže běžte zaujmout svůj dirigentský post. A znáte to, ona kývne, Pavel Půšťa. Zvonky, zvonky, zvonky.
Takže ten největší potlesk našim nejmenším. Tak dobře, trochu víc ten potlesk, tak si to užij, poprvé na mikrofon, poprvé před tolika lidma, tak to je ono. No a já jsem říkal jedno překvapení, takže teď ještě bude zpívat Veronika Lívová, takže nikam neodcházejte. Čuša. Tak ty budeš zpívat na tento mikrofon, takže se nám představí, já jsem říkal Veronika Lívová, ta podoba tam někde je, po tatínkovi. Takže, co ty děláš? Čím se zabýváš? Prostě jenom tak přišla k mikrofonu, zpíváš nebo studuješ zpěv? Studuji vysokou školu v Ostravě pedagogickou, český jazyk a hudební výchova pro druhý stupeň základní školy. Takže čím chceš být, to je asi zbytečně se ptát? Určitě paní učitelkou. Dobrý, a učitelka a zpěv, jak to jde dohromady? Jak se s tomu dostala? Máte to v rodině? Asi máme, dědeček také hrál v kapele a já zpívám už od malička. Vždycky sousedí úplně se radovali, já jsem se houpala na houpačce a pořád zpívala. No, chtěl bych být váš soused. Dobře, takže Veroniko, pojď sem dopředu klidně, kam až může jít. Klidně tady mezi ty mikrofony, takže co uslyšíme? Dancing on my own od Kaluma Scotta. Dobrá, děkuji, takže dámy a pánové, nikam neodcházejte a poslechněte si tuto nádhernou píseň. Děkuji. Oh no.
Takže děkuji, Veronika Lívová, nádherný zpěv. Veliký potlesk pro Nino a teď samozřejmě ještě jeden velký potlesk vás poprosím, protože musíme poděkovat také těm, kteří to mají na starosti, co to zapříčinili, takže spolek rodičů a přátel školy Osecká, také děkujeme za grant městu Lipník pod vedením pana starosty Miroslava Přikryla, no a také Majce Horkej, která to všechno zorganizovala a běhá tady už od rána, takže ještě jeden veliký potlesk pro organizátory za to, co všechno pro vás připravili. Takže děkuji moc, no a budeme pokračovat. A ta terka, to je terky, jo? Ano, a to ještě nebo. Verku a dvojku, a? Jo, to se, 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 jo, karate. Pokud jste někde poblíž, pojďte se za námi, tak jak všichni vidíte. Vy, co jste si zaplatili akreditaci, tak můžete fotit samozřejmě. Platí se to tam všechno moderátor. Tak, já už jsem říkal, že bude ukázka bojového umění. Takže, jak se jmenuje váš klub? Jmenuje se SK Karate Lidní. Jak dlouho se scházíte na tenhle bojový? Tak v podstatě na té závodní úrovni 5 let. Jinak klub působí asi 10 let. Tak ještě nám představ sebe a kolegu. Tak hlavní trenér je Milan Ferenc, je ten pán Černé, a já jsem asistent trenéra Petr Kolina. Když už říkal Milan Černé, jaký má pás? Má hnědý pás, první díl. To je dost, ne? To je dost. Dobré, řekli jsme karate, jak je to síla? Protože těch síl je opravdu hodně. Tak je nás od síl, který se říká Shotokan, a patříme do Českého svazu japonské asociace karate. A funguje to. Dobré, určitě budujete. Je potřeba také někdo poděkovat. Máte nějaké sponzory? Počkej, pojď sem zrovna se mnou. Chci si myslím, že to tak, jak se si někam neřešit. Tak, poděkovat bychom chtěli především městu Lidní, které nás podporuje, a základní škola Osecká, která nám poskytuje prostory za Lidní. Ono to není jednoduché, dámy a pánové, mluvíte na mikrofon, takhle daleko, ono je tam to zpoždění, takže ono se vám zdá třeba, že má infarkt, že prostě, ale ten mladý silný muž, který nám teď poví, co uvidíme. Tak uvidíme ukázky kata, což je vlastně fiktivní boj, boj s fiktivním soupeřem, název na reálný boj, potom uvidíme takzvaný kihon, což je název základní technik, a nakonec bych měl vidět ukázky řízených chorem boje. Takže my, co jste viděli film s Lukem Sobotou, hačíme, takže jaký máme pomel, milé, aby jsme začali? Pojďte to říct sám. Jaký je pomel? Milé?
Oj! Ještě ne, dívej se. Taky šuran? První kláska. Já s tou akreditací jsem si dělal sranu, když za mnou přišlo dítě, že se platí akreditace. Samozřejmě, pojďte natáčet, to je všechno zdarma. Neberte mě vždycky tak úplně vážně. Tak, a teď vidíme další ukázku. Thank you.
Hej. Takže děkujeme velký poprosk. Jsme si představili také premiéry, ale my jsme si představili i jménem aspoň naši žáky. Pirelovci závodníci našeho klubu jsou nejlepší závodníci. Jsou to první to znamená, že jdeme ligu a v České republice. Naši se mluví, ale máme tady reprezentantů České republice. Máme několik úspěchů, například Vítězství České republiky, Vítězství Evropy, účast na Vítězství světa, příští tedy nás čeká Vítězství Evropy. Ono to není jednoduché, že se tam provojeme, protože opravdu ta konkurence je velká a hlavně to jsou profesionální kluby, něco jako třeba hokej, kterou ráno, večer, fazově, vybereme dva kapitně, takže myslím si, že to přijde. Dobrá, a jenom chci se zeptat, viděli jste, že to je nekontaktní sport, takže žádná krevní zrody, pokud by se to naši milým čísleli líbilo rodičům, je možno se přihlásit k vám do kroužku? Tak otevíráme ne pravidelně, ale jenom za roky v příštátu, ono to vypadá, že možná ten rok, protože nechci za roku, a uvidíme, jak je to čas, jasně, takže ještě jednou velký dík, aby napadlo, to byl Milan Ferenc a Petr Kolajta a jejich žáci. Takže ještě jednou velký potlesk. Takže děkujeme kluci a dívko, a teď už poprosíme náš výrazně, pod kterým klubem s vazenou školou. Je dlouho trvá trénování, aby ti děti takhle zatancovali. Od října to, co se ti líbí. Uvidíme, kolik skladek jednou? Dobrá, má to nějaký název a skladovat? Dobrá, takže všichni, připravte se. I
teď už jenom pracoviště, dílničky.